Měla jsi někdy osobního fitness trenéra? Dvakrát. Vždy jsem jich vystřídala. Nic se mnou neurobil poriadně. Musela jsem to jinak vylepšit, no. A jste cvičili teda? No, jasně. Či si len mala dvoch? Jasně, jasně. Spalovali jsme kalorie. Ale podle mě strašně... Já myslím, že strašně málo jste cvičili prsní svaly. Tam si pořád zalitá vodou, člověče.